jsme našel ty kluku. Tato najde svojho otca. Život je jak tu bazin bůhlo. Když z nich chceš něco dostat, chceš jít pořádně zmáčknout. Lubo muž je hec z města a Štěvo zo školky. To tu je světa vojna. Štěvo musí změnit prácu. Praha je bordelová revolucia. Všecko je zakazané. My založíme normálne bordely založené na tradičných hodnotách. A Iveta hrá vysokou hru. Proč máte takový předsudky vůči politikům? Politici jsou kreténi. Jste podmanivá. Seriál Jana Hřebejka pokračuje. A živý nemáte na hlavu, hej? Bájte se sebe věcí a von. Iveta 2, Kráska Strebišova. V neděli o 20:40 na Jojke.